dámy a pánové. Já vás vítám na dnešní tiskové konferenci Diktinku evropské hodnoty u příležitosti 15 let od tragického teroristického islamistického útoku v New Yorku 17. září 2001. Vlastně i 15 let po této události stále ten boj s terorismem prohrává. A my jsme se v Diktinku evropské hodnoty, ale zejména jeho programu pro soudržnou společnost, který se těmito tématy zabývá, zamýšleli nad tím, proč to tak vlastně je. A výsledkem našeho výzkumu jsou vlastně ty materiály, které dnes na tiskové konferenci představíme. Gro těch materiálů tvoří dvě hlavní studie, z nich první se zabývá extremistickými výklady islámu a druhá se vlastně, nebo to představuje takovou případovou studii o vlivu Saúdské Arábie na šíření těchto extremistických výkladů islámu a terorismu. Kromě toho náš ředitel Radko Hovorský dnes bude mluvit o doporučeních pro boj s islámským extremismem a také Jan Stehlík, analytik programu pro soudržnou společnost, bude mít krátký příspěvek o tom, jak se vlastně v průběhu těch 15 let proměnily taktiky teroristů. Tak, nyní bych tedy poprosila Radka Hovorského, aby zahájil tiskovou konferenci svým úvodním slovem. Děkuji za slovo. V zásadě to, co můžeme sledovat z posledních 15 let, je, že Západ v podstatě udělal strategickou chybu. Protože boj proti islamistickému terorismu nelze vyhrát bojem proti terorismu. Protože terorismus je pouze metoda boje. To, jak tento boj, tento střet lze vyhrát, je pouze bojem proti islámskému extremismu, což je ten základ, jehož terorismus je v podstatě pouze jakási špička pomyslného ledovce. A to je právě důvod, proč jsme se zaměřili na to, jak vlastně chápat ten islámský extremismus, který má různé podoby. A na němž je založena potom právě aktivita těch skutečných násilných teroristů. My můžeme pozorovat, že za těch posledních 15 let se vlastně retorika politiků proměňovala a vůbec nebyla konzistentní. A v celé veřejné debatě můžeme vidět dvě základní chyby. Tou první chybou je, že někteří politici a část veřejnosti stotožňuje islám přímo s terorismem. Že v podstatě islám chápe jako inherentně negativní, stotožňuje ho vlastně s tou politickou ideologií a stotožňuje ho s násilím. To je samozřejmě věcně špatně a hlavně nám to nepomáhá v tom, abychom potom nějakým efektivním způsobem mohli bojovat proti tomu, co je skutečným problémem, a to je ten extremismus v rámci islámu. Je tady samozřejmě ale i druhá chyba, a to je stotožňování islámu s náboženstvím míru a v podstatě odmítání vztahu mezi islámem a jeho extremistickými výklady. To je opět přístup, který reprezentují někteří politici, který sdílí část veřejnosti a opět nám nepomáhá vlastně identifikovat to, co je skutečný problém. Faktem je, že v rámci islámu lze identifikovat extremistické výklady, které jsou tím ideologickým nebo myšlenkovým základem pro páchání násilí a pro teroristickou aktivitu. A to je zásadní si uvědomit. A pokud si toto neuvědomíme a tomu nepřizpůsobíme jako státy liberální demokratického západu své kroky, svůj postup, tak v podstatě nemáme šanci, jak si terorismus, islamistický terorismus vymítit. A proto právě identifikujeme nějakých 6 základních kroků, které je nutné přijmout a zaměřit na ně postup západních států. Za prvé je to právě to jasné vymezení, jasné pojmenování, co je tou hrozbou, a to jsou právě různé extremistické výklady islámu. A my identifikujeme 3. Jednak islamismus jakožto extremistickou politickou ideologii, čili to je politický výklad islámu. Potom džihadismus,
což je v podstatě násilný výklad islámu a de facto stotožnění islámu s násilným džihádem. A za třetí je to vlastně ani ne politická, ani ne nutně násilná, ale zkrátka náboženská interpretace, ovšem fundamentalistická. A to je islámský fundamentalismus, který, jak říkám, nemusí mít politické důsledky, nemusí vést k násilí, ale svou povahou je zásadním problémem. V jiné naší studii jsme demonstrovali, že zhruba nějakých 44% muslimů v Evropě v podstatě sdílí nebo sympatizuje právě s tím fundamentalistickým výkladem islámu. A korelace mezi lidmi, mezi muslimy, kteří se stotožňují s islámským fundamentalismem, tak jejich sympatie a pochopení pro třeba i násilný výklad islámu je potom mnohem vyšší. O těch definicích a o té typologii těch tří extremistických výkladů islámu ještě bude hovořit kolega. Já bych jenom ještě ve stručnosti rád doplnil ty další kroky, které je nutné podniknout po tom jasném pojmenování. Za druhé je to po té, co se pojmenuje, co je ten problém, tak je potřeba jasně bojovat proti šíření zdrojů těchto extremistických výkladů. Ať už jsou to knihy, články, různé weby, anebo i na základě platných zákonů postihovat činnost různých radikálních imámů, kazatelů a podobně, kteří šíří právě ty extremistické výklady, které jsou v rozporu se základními principy demokratického právního státu a které svým způsobem v podstatě vyzývají, některé z nich vyzývají k podpoře toho, co můžeme podle českého práva pojmenovat jako hnutí směřující k potlačení práv a svobod člověka. Takže to je za druhé boj proti šíření těch ideologických zdrojů. Za třetí je naprosto zásadní spolupracovat se samotnými muslimskými komunitami. Je naprosto zásadní dát veškerou podporu muslimským komunitám, muslimům v Evropě, právě v jejich řadách se ty extremistické výklady šíří a pomoci v tom, aby oni mohli efektivně čelit právě proti šíření těch extremistických výkladů. Za čtvrté je to prostřednictvím nejrůznějších zpravodajských bezpečnostních složek, ale zase i ve spolupráci s těmi samotnými muslimskými komunitami monitorovat, co se skutečně děje v těchto komunitách, abychom o tom měli přehled a mohli včas zasahovat proti šíření, bujení těch extremistických a násilných výkladů. To, co zase můžeme vidět v západní Evropě, například v Belgii a v Bruselu, je to, že ten monitoring těch komunit byl nedostatečný, v podstatě selhával, v podstatě ty bezpečnostní složky nedostatečně dávaly pozor na to, co se v těchto komunitách děje, a důsledkem byly nejen teroristické útoky, ale i fakt, že se jejich pachatelé mohli po dlouhou dobu skrývat právě i v zázemí těchto komunit, které je ne vždy označí jako extremisty a spolupracují s bezpečnostními složkami na jejich dopadení. Za šesté je to čelení zahraničnímu vlivu. O tom tady také bude kolega Šoka hovořit podrobněji. Je naprosto zásadní zahraniční vliv na podporu radikalizace, na podporu šíření těch extremistických výkladů. Je to například Saúdská Arábie, Katar, pokud pojmeme nebo budeme považovat islámský stát za zahraniční entitu, tak samozřejmě je to i islámský stát, ale i celá řada dalších zahraničních entit, států, organizací a tak dále, kteří v podstatě přiživují šíření těch extremistických výkladů islámu v Evropě. No a za šesté, už se to souvisí s tím zamezením toho zahraničního vlivu, je zastavení financování. Zastavení zejména zahraničního financování pro ty aktivity, které jsou spojené s extremismem, ať už s tím politickým, čili islamismem, s tím násilným, čili džihadismem, anebo i s tím fundamentalistickým, čili islámským fundamentalismem. Čili tolik ta doporučení a já zatím děkuji. Taky děkujeme a nyní bych tedy poprosila Jana Stojvíka, analytika programu pro soudržnou společnost, aby krátce pohovořil o taktikách teroristů a jejich proměnách. Děkuji za slovo, dobrý den.
Já bych se rád vrátil k těm opatřením, která byla adoptována krátce po 11. září. Samozřejmě byla adoptována taková opatření, aby nedošlo k podobným útokům velkého rozsahu. Ale jak se ukázalo, krátce poté nedošlo k eliminaci teroristických útoků. Následovaly útoky v různých dalších městech, o pár let později k velkým útokům v Madridu, kde zemřelo 192 lidí, o rok později v Londýně, kde zemřelo 56 lidí a tak dále. To ukázalo na to, že opatření velkého rozsahu nejsou dostatečná k eliminaci teroristických útoků v západních demokraciích. A od té doby samozřejmě došlo k adopci dalších opatření, aby nedocházelo k útokům podobného rozsahu, jako došlo v Londýně, jako došlo v Madridu. A došlo k eliminaci různých organizací Al-Muhajirun ve Velké Británii, došlo k eliminaci velkých částí Al-Kaidy, organizace Al-Kaida byla výrazně oslabena, ale přesto opět nedošlo k eliminaci teroristických útoků, protože teroristé a islámští extremisté opět změnili taktiky. Zaměřili se už ne na útoky středního rozsahu, ale zaměřili se na podporu nezávislých buněk v západních demokraciích, v Americe, ale i v Evropě. A to zaznamenalo určitý úspěch. Minulý rok jsme viděli útoky na satirický magazín Charlie Hebdo, o několik měsíců později sérii bombových útoků a střelby v různých částech Paříže. No a tento rok samozřejmě bombový útok na letiště a na metro Bruselu a nedávno útok v Nice, kdy útočník islámský extremista najel kamionem do davu a zabil několik desítek lidí. Ten nedávný útok v Nice poukazuje na to, že ta opatření proti terorismu, která jsou adoptována po každém větším teroristickém útoku, nejsou sama o sobě dostatečná. Protože ten útok v Nice poukazuje na to, že pokud někdo chce v naší společnosti páchat teroristický útok a zabíjet nevinné lidi, tak si k tomu nějaké prostředky najde a nepotřebuje k tomu výbušniny ani střelné zbraně. To nám poukazuje na nutnost zaměřit se na příčiny teroristických útoků. A ty příčiny zahrnují dvě klíčové vazby, které spojují všechny teroristické islamistické útoky od 11. září přes Madrid, přes Londýn až po ty útoky, které jsme viděli v posledních letech. A to je společná ideologie, založená na touze vnutit určitou radikální interpretaci islámu společnosti, a o tom bude mluvit můj kolega Jakub Šoka, a společná sociální síť. Skrz tuto síť si islámští extremisté vyměňují informace o páchání teroristických činů, prohlubují si svoji ideologii a zároveň verbují nové členy z řad, jak muslimů, tak nemuslimů, snaží se je vyhrát na svou stranu a přizpůsobit jim stranu terorismu. Takže z toho nám vychází, že to by měla být ta prioritní část protiteroristických opatření. Pokud se opravdu chceme zbavit terorismu dlouhodobě a předejít budoucím útokům, tak je třeba zaměřit se na tyto příčiny terorismu. Tak děkujeme a nyní se tedy společně s Jakubem Šokou, který je také analytikem našeho programu pro soudržnou společnost, přesuneme k těm třem extremistickým výkladům islámu. On vám je přiblíží. Vlastně nastíní, kde se ty tři výklady prolínají, uvede jejich příklady a poté také představí svou případovou studii o hlavu Saudské Arábie na jejich šíření. Dobrý den, já bych vás požádal, abyste podívali, jestli chcete, na tu tabulku, například tu infografiku, kterou jste dostali v těch složkách, abych vám si mohl lépe přiblížit tento fenomén, to jste měli tak před sebou ten obrázek na nějakou lepší představu. Ve svém podstatě se domníváme, že se dneska hovoří o islamismu, případně se dneska začíná hovořit v politických kruzích o tom salafismu, a že jsou do velké míry prázdné nálepky nebo nějaké floskule, které politici mohou používat v politických projevech. A já se domnívám, že bez toho, aniž jsme skutečně byli schopni identifikovat a jasně rozpoznat tyto proudy, tak nebudeme úspěšní k tomu boji proti islamskému terorismu. Ten nejčastěji skloňovaný termín je samozřejmě islamismus, což je nějakým způsobem politická ideologie, která vykládá islám jako nějaký praktický návod pro uspořádání společnosti, pro politiku, politický život a tak dále. Je to vlastně velmi starý termín, který Západ používá pro to, aby popsal nějakým způsobem dimenzi toho náboženství, které je politické. Islám jako takový je do větší míry politický než například křesťanství či judaismus. Byť samozřejmě to není absolutní tvrzení a nemělo by to sloužit k tomu, že označíme islám jako takový za politickou ideologii, ale samozřejmě představuje nějakou bázi pro ten politický výklad. Ideálním příkladem takové organizace
která využívá politickou ideologii, islamovou politickou ideologii, je samozřejmě muslimské bratrstvo, které v podstatě je tou vlajkovou lodí islamismu, které jak si pokládá základy této ideologie a řada dalších organizací potom na nich čas jakým způsobem navazuje. Zároveň muslimské bratrstvo nikdy nebylo nějakou velmi koherentní organizací ani v samotném Egyptě, kde se zrodilo, potom ani v těch dalších zemích, kam expandovalo, to znamená například Sýrie či Jordánsko. Veškeré tyto organizace měly velmi různorodý vztah k těm vlastním státům, velmi různorodý vztah k těm původním zakládajícím textům a tak dále. Proto by se například ta syrská pobočka muslimského bratrstva dala zadit blíže k těm džihadistickým organizacím, protože tam vždy byl velmi silný, velmi aktivní ten proud, který sahal k násilí a chtěl násilím, jak to reformovat společnost a zřadit stát. Tím dneska tedy dalším velmi často použitým pojmem je salafismus, který se stal do velké míry jakousi atraktivnější nálepkou než ten islamismus, který je přece jenom již v tom mediálním diskurzu asi 10 let starý, je především spojován s útoky z 11. září, to znamená dneska je to jaksi novější, chytlavější nálepka. Nicméně ona se stejně nadále používá velmi vágně, bez skutečné znalosti toho, co to je salafismus, protože salafismus je opět v podstatě nějakým způsobem fenomén stejně starý jako islám sám, o čem se odkazuje vlastně k odkazu ctihodných předků, což tedy to znamená, to salaf znamená předci. To znamená, odkazuje se na nějakou tradici, kdy prorok Mohamed označil ty tři generace, tu svou a ještě dvě následující generace, jako ty nejvíce islámské. To znamená, skutečně tento fenomén se dá vnímat minimálně, protože jsou velmi staré. V současné době vlastně se objevují zásahy proti salafistickým kazatelům, případně salafistickým mešitám. Je to případ Německa, je to případ Francie. Takže vidíme, že pojem salafismu se bude čím dál častěji objevovat i v českém diskurzu. Ministr zahraničních věcí Zaorálek již začal používat tento termín. Doufám, že tedy chápe veškeré konotace, že se skutečně nejedná o nějakou prázdnou frázi. Proč tedy změnil tento salafismus? Protože on do velké míry slouží jako nějaká základna nebo nějaká opět ideologická báze pro současný terorismus. Islámský stát či organizace jako Al-Káida nějakým způsobem vycházeli z tohoto salafismu a samozřejmě řada organizací, řada muslimů se k tomuto ideálnímu odkazu muslimské obce hlásí i dnes. Na je to stále velmi relevantní, velmi relevantní. Nějaký myšlenkový proud. A je to dnes jeden z nejvíce expandujících, nejvíce dynamických proudů, jak v Evropě, tak ve světě. Proto si myslím, že je velmi nutné pozorně sledovat tento trend. Tím posledním termínem, který jsme zvolili, je džihadismus. Dneska není velký problém představit si džihadistickou organizaci, která nějakým způsobem pracuje s islámem jako s násilným fenoménem, kdy to násilí, respektive ten násilný výklad džihadu, který nemusí nutně mít násilné konotace, je vnímán jako všeobjímající náplň samotného islámu. Z tohoto důvodu bychom tam mohli řadit organizace, jako byla Al-Káida, taky samozřejmě dneska islámský stát je nejvýznamnější a z našeho pohledu nejdůležitější vlastně džihadistickou organizací, která samozřejmě v sobě kombinuje ty ostatní další prvky. Proč jsme zvolili tenhle model těchto tří nějakých dimenzí? Protože nám umožňuje ty organizace identifikovat i v rámci nich ty jednotlivé proudy, protože oni velmi často kombinují ty myšlenky a je to vždycky velmi složité nějakým způsobem jednoznačně kategorizovat nějakou organizaci, protože velmi často se přimíchávají další ideologické prvky z těch ostatních proudů. Proto například řadíme organizace Al-Káida oproti islamskému státu jako více organizaci, která kombinuje více islamismus a džihadismus a nesahá tak často fundamentalismu, protože velmi často byla flexibilní, například vyhodnocování práva šaria na území, které spravovala a tak dále. Je tam byl nějaký pragmatismus ze strany Usámy bin Ládina, k tomu neaplikovat, neodrazovat ty muslimské komunity, je nutné jak si zvítězit a získat jejich lojalitu. Islámský stát je v tomhle tom více fundamentalistický, protože skutečně trvá na té aplikaci islámského práva tady a teď v tom maximálně možném rozsahu, proto bychom ji vnímali jako jiné. A já bych možná přišel postupně k té Saudské Arábii, kterou jsem se to pro mě stačilo. A jak jsem zmiňoval, došlo vlastně k zásahům v Německu, případně ve Francii, proti těm salafickým organizacím a mešitám.
A vlastně tak vlastně Francie pozastavila dočasně zahraniční financování, právě z obavy, že zahraniční financování je klíčovou podporou a tak musí představit živnou půdu pro následní rozmach těch extremistických proudů. A proto jsme se také zaměřili na to šíření islámského extremismu právě skrze Saudskou Arábii. Proč jsme se vybrali právě Saudskou Arábii? Jsou to dva důvody. Samozřejmě Saudská Arábie disponuje díky těžbě ropy rozsáhlými finančními prostředky do velké míry. Má mnohem větší finanční prostředky než ostatní státy, jako Katar nebo Kuwait. Samozřejmě to není absolutní tvrzení, například Kosovo se poslední době ukazuje, že Saudská Arábie spíše zmenšila ten tok financí do Kosova a naopak tam získává jakousi dominanci peněžní proud nebo peníze z Kuwaitu a Kataru. Druhý důvod, proč vlastně Saudská Arábie je významná, je, že vlastně saudsko-arabský král je vlastně držitelem titulu správce dvou posvátných mešit, které je myšleno v Medině a Mece, což z pohledu muslimů samozřejmě představuje významnou legitimitu tohoto panovníka a tedy jakousi představu, že skutečně král je jakýmsi držitelem a dohlížitelem nad podobou islámu jako takového. Zároveň musíme si uvědomit, že Saudská Arábie podporuje velmi specifický proud v rámci islámu. To je obecně řečeno ten salafismus, ke kterému se nominálně hlásí, ale specificky se jedná spíše o doktrínu Ibn Abdul Wahhaba, tedy to, co na západě nazýváme jako wahhabismus. Tyto proudy samozřejmě nejsou zcela totožné, nicméně jsou si natolik podobné, že řada zdrojů salafismu, která se šíří, může sloužit potom vlastně k rozvoji samotného wahhabismu. Velmi často Saudská Arábie exportuje ten wahhabismus ve formě salafismu, což samozřejmě pro ty místní muslimy vyvolává zdání velké legitimity a nějaké si opravdovosti a správnosti této verze islámu. Za ten vliv samotný jsme mohli považovat nějaké financování, materiální či jinou podporu, především náboženským, respektive charitativním a dalším organizacím, které působí na západě, má samozřejmě sídlo v Saudské Arábii, ale potom má řadu poboček po celém světě. To šíření salafismu by se mohli vnímat, že může nabírat podobu jako tisk knih, skupování knih vůbec, které potom takovou literaturu vydávají, a je to vzdělávání imámů, protože Saudská Arábie představuje významnou vzdělávací zemi, kde je řada islámských univerzit, které jsou dneska velmi významné. Také to je ale stavění mešit, což je tedy specificky například v Kosovu velký problém, jsou to samozřejmě financování webových stránek a tak dále. Jednou vyzdvihnu některé z těch organizací, které byly propojené, které byly propojeny s některými teroristickými organizacemi, zase to bylo většinou s nutími či organizacemi, jako byla Al-Káida nebo Taliban, případně samozřejmě Hamas, a tedy jakási bývalá pobočka muslimského bratrstva v Palestině a tak dále. A ty organizace, které velmi často financovala a stále ještě financuje Saudská Arábie, jsou například Svaz muslimského světa, Světová islamská humanitární organizace a další. A v té další části toho textu jsem se zaměřoval právě na to samotné šíření salafismu, kdy jenom Saudská Arábie měla jenom že 2 až 3 miliardy dolarů ročně od roku 1975 na šíření salafismu, což je možná například nějakou ilustraci srovnat s propagandou nebo s propagací komunismu, který dělal Sovětský svaz. Ten by nakládal pouze asi 1 miliardu dolarů ročně. To znamená, Saudská Arábie byla skutečně v pozici, kdy díky ropným šokům 70. let, tedy 73 a 79, měla obrovské množství finančních prostředků, které mohla investovat. A tyto investice se přetavily například do výstavy více jak 15 mešit, 210 islámských center, tuto muslimských akademických škol. Samozřejmě fungují mnou již naznačené stipendia pro studenty, kteří studují v Saudské Arábii. Zde je například v českém prostředí možné zmínit Bilala Philipse a jeho kniha Základy tauhídu vyvolala velké pozdvižení, která vlastně vedla k zásahu v mešitě. Ten tedy je absolventem jak Medinské univerzity, tak Univerzity krále Sauda. Případně opět v českém prostředí je dobré zmínit, že bývalý perský imam Samer Shahadeh je absolvent Medinské univerzity. To znamená, že jak si se dá identifikovat jako jeden z kazatelů, který má minimálně nějaké sklony k salafismu. Důležité je, jaké má šíření salafismu důsledky na muslimské komunity. Nejen tedy na tu komunitu, která se sama o sobě identifikovala se salafismem, nejen to ostatní, protože salafismus nevyhnutelně nějakým způsobem proměňuje podobu globálního islámu.
Velké Británii vlastně došlo k tomu, že řada ostatních nějakých doktrinálních proudů nebo jiných proudů islámu se také stává rigidnějším, fundamentálnějším a potenciálně také více nesnášenlivějším. Protože ti máme jsou nuceni držet se skutečně jenom Koránu, držet se jenom autentických tradic a jakákoliv alegorický výklad, ať už islámu nebo jiných věcí, vlastně nepřípustný a vlastně hraničí s nějakým odpadnictvím, případně s nějakou novotou. To znamená, z tohohle pohledu dochází k proměně islámu obecně. A ještě jeden ilustrační příklad, Dianet, tedy nějaké uvozovka ministerstvo náboženských věcí v Turecku, začalo řadit salafismus jako třetí teologii sunnického proudu islámu, což historicky je velká novota, není to vůbec žádná původní tradice. A tak dále, znamená, ten vliv je obrovský, proměňuje ten globální tvář islámu. Stejně tak v západní Evropě můžeme pozorovat také zaplavení trhu slafickou ideologií jako takovou nebo slafickým proudem islámu, kdy dochází k šíření té literatury, která je mnohem početnější, jenom snaží se k ní dostat v knihkupectvích, v knihovnách mešit a tak dále, na představu jakési riziko. A tím dále bych skončil s tím lidem. Děkujeme. Tak jako ještě na závěr něco prdko. My tady celou dobu hovoříme o islamském extremismu a to by totiž nemělo nějak deformovat náš pohled na to, co jsem se pokusil zmínit na začátku. To znamená, že islám jakožto náboženství je samozřejmě chráněn svobodou vyznání a muslimové netvoří nějaký homogenní celek, na který by bylo možné aplikovat nějakou kolektivní vinu. Muslimové jako celek nejsou vinni za extremismus v jejich řadách, ale my, jakožto západní společnosti, vyznávající liberální demokracii, která je právě v rozporu, respektive s níž jsou v rozporu ty extremistické výklady, musíme vyžadovat od muslimů, zejména v Evropě, spolupráci na tom, abychom společně postupovali v boji proti těm extremistickým výkladům, ať už jsou politické jako islamismus, násilné jako džihadismus, nebo vyložení náboženské jako islámský fundamentalismus. Tedy od nás vše. Pokud máte nějaký dotaz, tak nyní je pro něj prostor. Poprosím každého, kdo má zájem, aby se představil, jaké médium zastupuje. Dále zmínku je 15, já mám dva dotazy. Ten první, jak vlastně hodnotíte americké vyšetřování vazeb saudského režimu na atentátníky z 11. září? Tam se zajímá v kontextu nedávno zveřejněných 29 stránek z vyšetřovacího spisu. A druhá otázka vlastně, jak velkou část peněz Saudské Arábie, která směřuje na podporu salafismu, tak směřuje přímo do Evropy. Tak jestli můžu odpovědět tu první otázku k tomu šetření saudského vlivu, tak o tom saudském vlivu se samozřejmě debatovalo už od samotného 11. září. Většina těch útočníků měla něco, co dočinění se Saudskou Arábií, buď z té země pocházeli, nebo byli před 11. zářím. A z toho spisu, když jsem si ho pročítal, bylo patrné, že bylo podezření z nějakého vlivu. Zda se jedná potom o nějakou politickou projekci, kdy vlastně ty závěry byly poněkud odlišné od těch očekávání. V tuhle chvíli já nedokážu utvrdit, ale něco, co je důležité, a my bychom si mít to, co je důležité opravdu, a to, co my bychom si z toho měli odnést, je to, že několik z těch útočníků bylo známo bezpečnostním složkám, už když udělali ten atentát, už když došlo k 11. září. A to je něco, s čím my se potýkáme od té doby. My se potýkáme stále s tím, že dochází k teroristickým útokům z řad lidí, o kterých bezpečnostní složky už občas ví, ale pouze se objeví na nějakém seznamu a nedochází k uplatňování všech našich možných legislativních norem, všech našich opatření na takové maximum, aby k těm útokům nedošlo. A to je to důležité. To je to, co bychom se měli odnést z lekce 11. září, ale i dalších útoků, které se od té doby stalo. Já bych pouze doplnil, že skutečně se čím dál častěji hovoří o té roli Saudské Arábie v financování terorismu, případně šíření nějakých myšlenek, které představují tu ideologickou základnu pro samotný terorismus. Je to jedna z mála nekontroverzních otázek, shodnou se na ní amerických prezidentských volbách, jak Hillary Clinton, tak Donald Trump, to znamená skutečně panuje velký konsenzus, že Saudská Arábie nějakým způsobem odpovědná
Samozřejmě je tady problém, že někteří členové saudské rodiny vlastně si významně podíleli na tom boji proti terorismu, ale byli zapojeni minimálně těch bojů proti pobočce Al-Káidy, kdy jsou Al-Káida na Arabském poloostrově. Chápu, jaké nebezpečí terorismu představuje. Zároveň stále je Saudská Arábie nějak uvězněna mezi dvěma směry. To znamená, ta náboženská legitimita, respektive ta sektářská legitimita, představuje základ pro lojalitu občanů toho státu. To znamená, kde nás dneska očekává, že Saudská Arábie nějakým způsobem se zbaví těchto vzorců chování, které má. To znamená, nadále můžeme očekávat, že bude podporovat terorismus, bude podporovat šíření těchto myšlenek, protože bez těchto myšlenek se do velké míry rozpustí lojalita občanů Saudské Arábie ke království jako takovému. A ještě prosím o sformulování té druhé otázky, nám se nepodařilo zachytit. Jak velkou část těch peněz, které Saudové vynakládají na podporu salafismu ve světě, tak jaká část z těch peněz směřuje přímo do Evropy? Bohužel, to je otázka, kterou nelze odpovědět z toho důvodu, že veškeré ty části, o kterých jsme se bavili, jsou v podstatě odhady. Je velmi těžké nějakým způsobem kvantifikovat množství těch prostředků jako takových a ještě se nějakým způsobem bavit o jejich alokaci. Já se domnívám, že čistě moje spekulace, že významná část nebo větší část těch prostředků směřuje do Evropy, nikoliv do Spojených států, ale už nejsem zase tak velký odborník například na jihovýchodní Asii, aby byl schopen hodnotit vliv Saudské Arábie v východní Asii. To znamená, kdybych vzal jenom západ, domnívám se, že většina těch prostředků směřuje do Evropy, což podle mě vysvětluje i ten větší nárůst a salafismu v Evropě, tu jeho vybranou, kterou tady má, stejně tak větší počet odchozích do Sýrie či případně Iráku. Tak, má někdo zájem dotaz? Měl se do toho individuální rozhodnutí. Ano, to je také možné. Tak pokud někdo nemá otázku v tuhle chvíli, tak naše analytici samozřejmě budou k dispozici ještě i chviličku po tiskové konferenci. Tím pádem vám tedy děkuji za vaši dnešní účast a ještě než skončíme, tak bych vás rovnou ráda upozornila na pondělní tiskovou konferenci, která se bude konat rovněž zde v sídle Think Tanku Evropské hodnoty v 11 hodin a bude se týkat dat o postojích Čechů, Slováků a Maďarů k geopolitickému směřování České republiky, k členství v Evropské unii a NATO a také se bude týkat důvěry občanů v médiích.